Pěkný den vám všem, moje jméno je Jana Bláhová a přes 20 let se zabývám financemi a sleduji trendy, které jsou na trhu a možnosti, jak svým klientům zhodnotit jejich peníze a vlastně dávat jim informace o tom, co je tady možné. Já bych ještě dnes se trošku vrátila ke stavebnímu spoření, o kterém jsem mluvila před chvilkou. Já jsem to video natáčela před chvilkou, ale vy třeba ho uvidíte za nějaký delší čas. Takže pokud by za vámi někdo přišel a řekl vám, dobře, vezmi tady svých pár set tisíc, klidně je můžeš i spořit a půjč nám je do toho, aby my jsme tady vyrovnali státní dluh. Udělali byste to? To je možná ta věc, kterou spousta lidí neví. Všechny peníze, které vy si spoříte do stavebního spoření, jdou do státních dluhopisů. To znamená na umořování dluhu našeho státu. Neříkám, že dluhopisy jsou špatná věc, mám je ve svém portfoliu taky a ve spoustě případů my tím můžeme pomoci prostě pomalu nebo právě se rozvíjející společnosti, která nám ty procenta prostě dá vyšší, než my můžeme mít v bance, za to, že jim ty peníze půjčíme, ale na mě je, abych si prověřila, jestli ta společnost, které já ty peníze půjčím, tedy si od nich půjčuji dluhopis, jedná z pohledu řádného hospodáře. Promiňte, možná se mnou nebudete souhlasit, ale já osobně nemám pocit, že stát by pracoval s mými penězi s péčí řádného hospodáře. Takže tolik teď pro vás možná na zamyšlení. Pokud byste cokoliv potřebovali, na mém webu Jana Bláhová najdete více informací, kontakt na mě a můžeme se samozřejmě o tom bavit dál. Přeji vám moc pěkný den.